tváři, jak se jmenuje, ale vidíte, že jo. Profesor Novotný je tedy jako svou životní činností teoretický fyzik, ale patří takovým vzácným exemplářům, co jsou na vyhynutí, že taky vládne slušně latino. Takže byl velice povolaný, když na Masarykově univerzitě vznikl projekt týkající se vydání různých klasických textů, které se hrály významnou roli ve vývoji vědy, takže se účastnil tady, a to vám vám řekne. Takže prosím, aby se vás. To bude. On se jmenuje ten projekt o prameny dlouhodobé vědy. Ale daleko víc, já či lidé by to nazval ambiciozněji a je spravedlivý. Prameny novověké vzdělanosti. Prostě tady na tom semináři, ale právě vždycky zdůrazňujeme, že ty matematické prostě lidi, kteří s tím jsou jako okolitní filozofie, tak to tak berou, že filozofie a vzdělanost taky končí tam, kde jsou nějaké rozdílce. A vidíme, že to je naopak. A já vám tady pošlu jenom kolova. Všichni znáte ze školy jméno Voltaire. Význačný filozof, básník, kde co, z období před francouzskou revolucí. A tento Voltaire tak napsal tuhle knihu, která se jmenuje Základy Newtonovy filozofie, což je krásný populární výklad jako newtonovské optiky a dalších věcí, nebo říkat něco tady blize, mělo jako demonstraci, že v té době, v době 80, že se ta rodící se fyzika bylo něco, co bylo ty filozofy patřilo nepodlučně k tomu rozvoji lidského myšlení a ze svými důsledky. Takže kutušku pošlu kolovat jen tak na bubrázky a prosím to třeba o té hlasu. Milé kolegyně a kolegové, jsem rád, že zase po dost dlouhé době se ocitám v této slavné posluchárně a chtěl bych vám něco povědět o tom, jak jsme pracovali na tom projektu, o kterém už tady byla řeč, a také vás seznámit s tím, co mne přitom napadalo o samotném Newtonovi. Ten název, který je tam v tom černém rámečku, by mohl vzbudit nesprávný dojem, že já jsem ten překladatel, tak tomu není. Překladatel překládal z latinského originálu a já a doktorka Svobodová, která je také mezi námi, jsme byli pověřeni tím, abychom kontrolovali ten překlad z fyzikální stránky, protože to samozřejmě ten odborný překladatel z latiny nemohl plně udělat, takže jsme takoví korektoři. Ještě je třeba říci, že nejde o překlad celé té Newtonovy knihy, ale takových vybraných pasáží, které zase my jsme vlastně vybrali, jaké by měly být, aby jaksi reprezentovali tu knihu. Tak. Takže nejprve o tom projektu. Ten projekt se jmenuje Prameny novověké vědy a jak je tam psáno, jeho cílem je zpřístupnění významných děl z dějin novověké vědy v podobě komentovaných překladů, doplněných vysvětlujícími úvody a předmluvami. Kolektivně na něm spolupracuje řada lidí, jsou to fyzici, didaktikové, jak fyziky, tak i matematiky a přírodních věd, filologové a historikové filozofie, takže takové kolektivní dílo. Ten šéf toho projektu je docent Daniel Špelda, kterého možná někdo zná, je to z té naší brněnské univerzity, je to autor několika, myslím, velmi pěkných knih o historii, hlavně astronomie, pojímaných právě z hlediska takové celkové vzdělanosti a filozofie, takže je to povolaná osoba, aby ten projekt vedl. Na té newtonovské části
se také podílí, je autorem jednoho ze dvou těch komentujících textů, které jsou tam obsaženy. Jeden je tedy právě z pohledu filozofa, ten druhý je ode mě, ten je z pohledu fyzika. No a tady vidíte, jaké spisy v tomto souboru, který vyjde, budou zařazeny, tak je to výbor z Keplerova spisu Astronomia Nova, výbor z Newtonových textů, jednak jsou to ty principy a kromě toho jsme se rozhodli tam dodat korespondenci, kterou vedl s Bentleym, s teologem, který se ho tázal na otázky související jednak s teologií a jednak s kosmologií. Je to ale jenom jednostranná korespondence, je to to, co psal Newton tomu Bentleymu. Pak je překlad Galileova spisu Il Saggiatore, ten je tam celý a do češtiny se to obyčejně překládá jako probíř, takový jakýsi zkoušeč. Dále je to překlad spisu Bertranda de Fontenella, který tady je uveden francouzsky, že a česky je to vlastně o mnohosti světů. To je taková knížka populární, ale na vysoké úrovni, takže reprezentuje tu tehdejší popularizaci, snahu zpřístupnit vědu širšímu okruhu lidí. Ta je taková velice čtivá. A konečně výbor ze spisu Jakoba Bernoulliho Ars Conjectandi, čili umění předpokládat, možná by se to dalo říci. To je kniha, která za jeho života vlastně nevyšla, takže je až z jeho pozůstalosti. Je to zase takový filozoficky laděný spis, řekl bych hlavně o teorii pravděpodobnosti. Takže to je ten náš projekt. No a teď asi to udělám tak, že skočím ještě o kousek dál, protože nejlépe bude se seznámit s tím, jak vypadají ty principy samotné. Ten náš překlad se vztahuje k třetímu vydání, k poslednímu, které bylo učiněno za Newtonova života. Přitom Newton ta vydání měnil, dával k ním různé předmluvy, takže je to důležité, že je to to poslední vydání a tady vidíte, jaká je, to, je ta jeho struktura. Úvodní text je od Rogera Cotese, což byl takový fyzik a filozof. Je tam óda na Newtona z péra slavného Halleyho, kterého každý si spojí s tou Halleyho kometou. No a pak jsou tam Newtonovy předmluvy ke všem vydáním. Potom je taková úvodní kniha, která ještě není číslovaná, v ní jsou uvedeny jednak definice a jednak axiomy. Ta je, jak vidíte, no, z toho není tam uvedeno, kolik má stránek, ale je daleko, a je tam vlastně uvedeno, ta je poměrně krátká, ale vlastně jsou tam všechny ty nejzávažnější věci. To je jakási taková struktura té Newtonovy knihy, že uvede všechny definice a axiomy a na nich potom buduje ten další výklad. Takže to je ta úvodní část těch principů, která je nejslavnější asi a nejčastěji uváděná. My jsme se rozhodli ta principy a překládat jako principy, aby opravdu ten Newton mluvil česky. Pak jsou knihy první a druhá. Na nich je takové zvláštní, že se jmenují úplně stejně, což se vysvětluje tím, že Newton to původně zamýšlel jako jedinou knihu, vlastně ty aplikace těch svých základů, ale později si uvědomil, že se mu to rozpadá do dvou částí. Ta první je o působení sil, které, jak bychom dnes řekli, působí na dálku. Jsou to takové ty interakční síly z dnešního hlediska, které pro tehdejší fyziku byly velmi neobvyklé, protože tehdejší fyzikové se většinou domnívali, že silové působení se může dít jenom přímým kontaktem a že to ostatní je takové těžko pochopitelné a vlastně okultní. Takže to je něco, co Newton překonal. A ta druhá kniha je pak právě o pohybech způsobených přímým kontaktem, takže tam hraje velkou roli odpor prostředí a týká se to mechaniky tekutin a je tam i snaha o vyvrácení té Descartovy teorie víru, jejímž odpůrcem Newton byl stejně jako ten autor toho úvodního textu Cotes. Tak to jsou ty první dvě knihy. No a taková velmi důležitá je pak ta kniha třetí, která aplikuje to, co bylo uvedeno v těch prvních knihách na realitu, tedy hlavně na
mechaniku slunečního systému. Je to vlastně systém světa, že, ale fakticky tím světem se myslí hlavně ta sluneční soustava, i když nějaké takové poznámky kosmologické povahy jsou tam také. Takže to je ta aplikace na astronomické jevy. A ta třetí kniha končí obecným schóliem, které není příliš dlouhé, ale je to Newtonův komentář k výsledkům jeho teorie a ten je právě až v tom třetím vydání, takže ten je takový velice závažný. Takže teď se mohu vrátit a říci, co jsme vybrali my. A to myslím špatně postupuju. Tak. Že tak tady máte léta života Isaaca Newtona, kde, jak asi víte, s tím datem narození je problém, protože tenkrát se měnil ten juliánský kalendář na gregoriánský a podle nich se ten Newton narodil v různých letech. Je tam název toho jeho díla, tak my jsme ta principia přeložili jako principy. Jsou tam data, kdy vyšla ta jednotlivá vydání. A teď, jak jsme vybrali ty kapitoly pro překlad, tak zařadili jsme tam všechny předmluvy, včetně té Kotesovy. Potom podstatné úryvky z té úvodní knihy, ty definice a axiomy, jenom některé takové technické detaily už jsme pominuli. Větší část té třetí knihy, kde jsou i takové filozofické zásady, ze kterých Newton vycházel. Zejména tam, no ta třetí kniha tedy obsahuje ty filozofické zásady, to, čemu Newton říkal přírodní filozofie, a pak je tam o těch jevech astronomických, nejen o těch spojených s těmi keplerovskými pohyby, ale i o přílivech a odlivech, čili o mořském dmutí a o astronomické precesi. No a to obecné scholium, jak už jsem říkal, tak to jsme vybrali. Takže z té třetí knihy je tam spíš větší část. No a pak jsme přidali dopisy Isaaca Newtona Richardu Bentleymu, který se na něho obrátil s otázkami týkajícími se hlavně toho, nakolik ty Newtonovy výsledky mohou podpořit představu, že svět je stvořen Bohem a že ten Bůh se nějak přímo v té stavbě světa projevuje. O tom ještě pak řeknu pár dalších slov. Tak, no a naším úkolem, protože ta kolegyně Svobodová na tom také podstatně spolupracovala, bylo vytvořit jakéhosi průvodce pro fyzika, který by se zmínil o problémech spojených už s tím předkladem a také o tom, co je v tom Newtonově textu, jak jsme ho vybrali, zvlášť zajímavé, čeho by si měl všimnout ten čtenář. Zaměřovali jsme se nejen na čtenáře s takovým čistě odborným zájmem, ale spíš jsme se domnívali, že něco z toho Newtonova myšlení by měl poznat i člověk, který právě chce být tak všeobecně vzdělán, takže hodně jsme mysleli na středoškolské učitele, kteří z toho mohou nějak vycházet ve své výuce a podobně, takže ten náš komentář není takový nějak hluboce odborný, ale spíš je to upozornění na takové souvislosti historické z minulosti, z budoucnosti a na tom, o tom, co je vůbec v tom Newtonovi zajímavé. Takže začal bych tím, že o těch termínech, že v těch definicích vystupují termíny a ty termíny bylo třeba nějak najít pro ně český překlad, což samozřejmě jsme nebyli první, kteří to dělali, ale dělo se to různým způsobem, takže jsme se snažili se na něčem ujednotit, že na tom spolupracoval jak ten kolega Špelda jako filozof, tak i ten překladatel a my sami. Tak takové základní termíny, které vystupují v tom latinském originále, jsou kvantita, v latinském, že quantitas materie, corpus, massa a pondus. Důležitý překlad toho Newtonova díla do angličtiny je od Cohena, takový moderní, a on volil slova quantity of matter, body, mass a weight. No a náš kompromisní překlad tedy byl množství látky, těleso, hmota, váha, pro což máme nějaké důvody, které uvádíme v tom
komentáři. Ještě to dílo není úplně hotové, takže pokud něco zajímavého tady řeknete, tak ještě můžeme to uvážit. Co se týče toho množství látky, že tak to je, právě je důležité říct, že ten Newton nebyl nějak zcela důsledný a v různých souvislostech používal těch slov i poněkud jinak a že to asi ani jinak nejde, že ten úkol, který si vytyčil, položit jakési základy pro fyziku, sice zahrnoval i takové zpřesnění té terminologie, a ne takové, abychom mohli říct, že je to nějaká zcela axiomatická výstavba, že u toho množství hmoty bychom mohli uvažovat i o množství látky, a tam jsme mysleli na to, že Newton jaksi rozlišoval mezi tím, co považoval za tu materii, že něco, co je takové hmatatelné a postižitelné empiricky, ale na druhé straně se zabýval, jak známo, i optikou a mluvil o tom gravitačním poli vlastně, že takže pod tím slovem metr nemyslel hmotu tak, jak ji rozumíme dnes a jak používáme toho slova v takovém nescela vyhraněném smyslu, tak aby vždycky odpovídalo tomu kontextu, jak se o tom mluví. U toho body tam není problém, to je skutečně pro nás těleso, ale problém je samozřejmě s tím mes, že tam by někdo mohl říct, že jsme měli užít dnes zavedeného termínu hmotnost, ale rozhodli jsme se, že to tak neuděláme, protože tím bychom vnášeli do té dávné historie něco, co tenkrát nebylo považováno jako takové stěžejní, to rozlišování toho metr a mes, takže to překládáme jako hmota. No a co se týče toho pondus, tak to je vlastně váha. Tam je ovšem třeba říci, že právě, když jsme o tom uvažovali, o těch Newtonových definicích, tak jsme si říkali, a to potom se o tom vlastně zmíním dál, že vlastně by bylo výhodné se ani nepokoušet tu quantity of matter definovat, ale on to nakonec udělal, v těch prvotních variantách to není definováno a považuje to za takový pojem fundamentální, který podobně jako ten prostor a čas se nedefinuje, ale později si zřejmě uvědomil, že důležitou složkou toho Newtonova přístupu k jevům a zejména k té gravitaci bylo právě to, že dal jakýsi nový význam právě tomu slovu váha, že do té doby váha bylo něco, co se vážilo a teď se to dalo vážit na váhách buď pákových, anebo váhách, no, jako buď se použilo těch váh, kde se porovnávají vlastně to působení nějakých těles na nějaké misky, že, čili porovnává se skutečně ta hmotnost a podle toho se posuzuje množství té hmoty. A druhá možnost je, že se to váží, že měří pomocí kivadel a pružin a podobně. A Newton právě ukázal, že to množství té hmoty, to mas je stejné bez ohledu na to, jestli se dělá to jedno nebo druhé, že obojí vede k tomu porovnávání těch mas. Takže tak, jak to odpovídá těm Newtonovým principům, tak se tam hodí to slovo váha. A vlastně takovým jakýmsi gólem, skoro bych řekl, těch Newtonových principů je, když se té třetí knize ukáže, že ta váha je totéž, čemu se také říká gravitace, čili od té chvíle se vlastně ten svět, jak je vytvářen té sluneční soustavě, stává tím světem, v němž působí gravitační zákon. Takže to je tak tomu vytyčení těch základních slov, která se v tom textu používají. Pak taková často diskutovaná věc je kruhovost té Newtonovy definice množství látky, že tam je použito hustoty a objemu, čili
ta hmotnost je hustota krát objem. No a teď je otázka, co je to ta hustota, že to tam vlastně pak už definováno není. Takže právě z toho hlediska by se zdálo, že by to mohl být takový základní pojem, který by se nedefinoval, ale jak jsem říkal, že tam bylo důležité, že vlastně Newton a ti jeho současníci změnili podstatně ten pohled na to množství hmoty právě tím, že to spojili s tím působením gravitačním. Takže to se ještě k tomu dostaneme v té třetí knize trochu, že v té třetí knize je to právě takový stěžejní bod jakéhosi obratu, když se ukáže, že to, co pozorujeme jako gravitaci, není nic jiného než ten pondus. No, tak to jsou... Tady jste slyšeli určitě v prvním ročníku, že by se mluvilo o tom, o první budovní zákone, tak se řekne, buď v té tubulní verzi každé těleso, nebo se mluví o hmotném bodu. Ale jako v tom Newtonovi není nic o hmotném bodu, to korpus, to je něco, co je vlastně dost jasné, má to No je to všude jako těleso, že teď je otázka, míní se tím tuhé těleso, jako v těch našich učebnicích mechaniky obyčejně bývá tak zvlášť probírána ta mechanika tuhého tělesa, nebo je to celkem cokoliv, třeba i těleso deformovatelné, to z toho tak jasně nevyplývá. Že pak jsou takové velice důležité pasáže o tom prostoru a čase, které u Newtona nejsou definovány s tím, že to jsou vlastně věci každému známé, a protože to nebude vysvětlovat, to bych řekl, že byl takový velmi správný krok, protože umožnil se nějak s tím prostorem a časem vlastně dohloubky ani nezabývat a převzít to, co se o něm vědělo, tedy tu euklidovskou geometrii a takovou představu o tom, že existuje jakýsi pravý ideální čas. Takže prostor a čas tedy definovány nejsou, ale přesto hrají velice důležitou roli, protože v tom Newtonově pojetí světa se vlastně všechno odehrává v tom prostoru a čase a vytváří se tím ta představa jakési jejich souvislosti a vlastně ten newtonovský prostoročas, o kterém se začalo mluvit až později, je tam obsažen tak jaksi implicitně v tom, co říká ten Newton. No a pak ještě takové důležité části těch Newtonových principů jsou věnovány rozdílu mezi absolutním a relativním pohybem, ty jsou neobyčejně se k ním často fyzika vracela, už zásluhou Berkeleyho a Macha, kteří se zabývali jakousi kritikou toho newtonovského pojetí a teorie relativity na to navázala, takže to, co jsme tam samozřejmě vybrali, je to vědro, v kterém je ta prohnutá vodní hladina a ty souvislosti s tím pohybem, ale co jsem vlastně předtím ani nevěděl, protože jsem toho Newtona nikdy jako celek nečetl, bylo, že Newton tam má ještě jinou možnost, jak určit, odlišit ten absolutní pohyb od relativního, a to je pomocí koulí spojených s lankem, kde žádná voda není, a to je dokonce z takového hlediska principiálního bych řekl vhodnější, taky jsme se přesvědčili třeba, že i studenti tomu lépe rozumějí, že tam není třeba hovořit o té zemi a o nějaké hydrodynamice toho, jak se utváří ta hladina, že prostě, když se ty koule otáčejí vůči absolutnímu prostoru, tak v tom lanku vzniká napětí, čili pozorováním takovéto rotace by bylo možno podle Newtona určit ten absolutní pohyb. Tak to je tam takové hodně zajímavé. Tak a teď přicházejí ty axiomy. Tak axiom první jsem tady, nebo zákon první, zákon setrvačnosti jsem tady vypsal jednak v latině, jednak v češtině, tak jak je přeložen v té naší knize, nebo v tom našem vydání, které vlastně ještě nevyšlo, že v příštím roce to bude kniha. A tam si všimněte, že to, co se obyčejně překládá jako rovnoměrný a přímočarý, my jsme se rozhodli přeložit jako rovnoměrný a přímý, tak to později vyložím. Ale ještě předtím si všimnu něčeho, o čem jsem tady kdysi dávno mluvil, možná už to bude takových 7 let, a to je
souvislost té Newtonovy formulace s Aristotelovou fyzikou. Tam jsem ke svému překvapení našel, že je takováto pasáž. Nikdo asi nedovede říci, proč se něco, je-li uvedeno v pohybí, někde zastaví. Neboť proč spíše zde než tam. A teď ta důležitá věta, tak buď bude v klidu, nebo se do neomezena bude nutně pohybovat v prostoru, nebude-li něco silnějšího překážet. Že to je, ještě kdyby to bylo napsáno latinsky, tak bychom viděli, že je to téměř doslova to, co říká ten Newton. Takže někdo by mohl říci, no vždyť vlastně s tím prvním zákonem přišel už Aristoteles, ale to by nebylo asi správné hodnocení, protože Aristoteles neřekl, že toto platí. On to využil k tomu, aby se snažil ukázat, že nemůže existovat prázdný prostor, protože toto by platilo v prázdném prostoru a to považoval Aristoteles za absurdní, aby něco uletělo do nekonečna. To jako by bylo v rozporu s těmi filozofickými představami antiky, z kterých vycházel Aristoteles. Tak to je taková zajímavost. To velmi zaujalo profesora Fischera, který tenkrát byl na mé přednášce a nějak to velmi oceňoval, že jsem si tohoto povšiml a snažil se mě vybídnout, abych to učinil takovým šířeji známým, což jsem jaksi dělal v tom domácím prostředí. A potom jsem se začal zajímat o tom, jestli to ještě někde už není. Že? A tak je to v knížce Barrowově, která se česky jmenuje Teorie ničeho, ale ten původní název je Book of Nothing. A já jsem tu knihu dokonce překládal a tam jsem to našel v době, kdy už jsem toto věděl. Takže ten Barrow o tom psal celkem zhruba zároveň se mnou a nijak zvlášť to nezdůrazňoval. Má to jenom takové poznámce. Ale kolegyně Svobodová později zjistila, že takové hodně citované knize od Jemera Pojem hmoty, je to v ruském vydání, zase v poznámce, kterou připojil ten ruský komentátor. Že? Takže není to nějaký můj samostatný, no, já jsem to na to přišel nezávisle na jiný, ale v každém případě myslím, že to je zajímavá věc, která stojí za větší pozornost a souvislost mezi tím Newtonem a Aristotelem. A to, co udělal ten Newton proti tomu Aristotelovi, vidím jaksi v tom, že on nebyl natolik závislý na té realitě, že byl schopen uvažovat o ideálních případech a z těch ideálních případů potom vyvozovat i jakési vodítko pro ty případy neideální. Čili on neřekl, že fakticky to tak není, ale stačilo mu vědět, že tak by to bylo, kdyby tomu tělesu nic nebránilo v pohybu a to, že může být tedy formulováno jako ten zákon. No a teď je druhý problém a ten spočívá v těch slovech uniformiter in directum, který je v tom třetím vydání, zatímco ještě před principiemi v knize o pohybu, kterou napsal Newton, a dokonce i v rukopisech, které jsou dochovány a dnes se k ním dá docela dobře dostat, tak tam je uniformiter in linea recta, čili původně bylo doslova rovnoměrný a přímočarý, ale teď je to uniformiter in directum a toho si povšiml takový nestor fyziků Brně profesor Černohorský, který se tomu hodně věnoval a vykládal to tak, že vlastně ten Newton nebyl správně pochopen, protože on měl na mysli nejen ten pohyb rovnoměrný a přímočarý, ale i pohyb, který je s konstantní, dalo by se říct, úhlovou rychlostí, že má stálý směr. Takže našel i přímo v tom textu principí řadu takových citací, kterých to vypadá, že takhle to Newton myslel a že právě změnil tu svou formulaci proto, že se rozhodl zahrnout i tu rotaci. Tak my jsme dokonce chtěli, jako my fyzikové, jsme říkali, tak to přeložíme tak, jak navrhuje ten kolega Černohorský, rovnoměrný v daném směru, ale ti latináři zase říkali, no ale to není správné, že rovnoměrný v daném směru by se latinsky muselo vyložit jinak. Takže jsme se dohodli na takovém kompromisním řešení, které, myslím, připouští jak ten výklad takový tradiční učebnice,
působí, tak i ten výklad, který tomu dává profesor Černohorský. Proč si myslím, že tomu výkladu Černohorského nemůžeme dát tak úplně jednoznačně přednost, je v tom, že takový historický význam má to chápání toho prvního Newtonova zákona, že se to vztahuje k tomu translačnímu pohybu. Že kdyby se to v učebnicích začalo teď do toho plést a rotace, tak bychom to spíš tak poněkud zatemnili, že kromě toho ta rotace, že to není úplně totéž jako ta translace z toho fyzikálního hlediska. Při té translaci to tuhé těleso, řekněme, se pohybuje rovnoměrně a přímočaře, jestliže se tak pohybuje v daném okamžiku a nic dalšího na ně nepůsobí, čili je to takový jeho přirozený pohyb. U té rotace tomu ovšem tak není, to asi každý ví, že to rotační těleso zachovává tu osu rotace jenom tenkrát, když je to hlavní osa, že tam je vlastně ten elipsoid setrvačnosti, který se valí po nějaké rovině a ten pohyb obecně je složitější. Já jsem dokonce jednou viděl takovou animaci, jak nějaký asteroid, který je nepravidelný, se pohybuje, a tak samozřejmě ten jeho pohyb byl takový jako nějaká brambora, která se převaluje, že? Čili ta rotace není totéž jako ta translace. A sám profesor Černohorský někdy poměrně nedávno řekl, že on si myslí, že vlastně ten ideální výklad, ke kterému by Newton dospěl asi, kdyby rozvíjel tyto myšlenky dál, by byl takový, že by si řekl, tak ten, tam šlo vlastně také o tu nezávislost, že ten první zákon se zdá, a bývá to někdy vznášeno jako taková námitka, že je důsledkem toho druhého pro nulovou sílu, tedy že to není nezávislý systém. No a tak kdyby na tom Newtonovi záleželo, tak by mohl říct, tak dobře, tak já postuluji jenom ten druhý zákon, ale potom odliším ten případ translace a rotace, jako on tomu říkal koroláry, že jako dva takové důsledky, které nejsou úplně fyzikálně zhodné. Tak to by mě připadalo takové vhodné. Takže o tom tam mluvím trochu v tom komentáři. Ano. Ano. Právě jak se chápe slovo kouš, protože když ho chápeme, když nějakou nějakou hmotný bod, tak rotace hmotného bodu to nemá dobrý smysl. Ano. Jakmile to řekneme, že to je těleso, tak už jako ta pomoc toho tělesa, tak musí být nějak definovaná jinak. Čili myslím si, že hledat to Newtonovi příliš mnoho, není tady na místě. Není na to, tak, jako... tak je to taková zajímavost, že při té příležitosti mě napadá, to jsem taky byl překvapen, když jsem se to dověděl, že v obecné teorii relativity se dá uvažovat i nějakém bodu, který se pohybuje a který má spin, že když ten bod se pohybuje v zakřiveném prostoročase, tak se odchyluje od geodetiky, že? Což je taková zajímavost, která tak bezprostředně s tím nesouvisí, a když o tom člověk uvažuje, tak se i k tomuto... Ano, tam je vytvořené to podobné, ano. Ano, jakousi limitou, ano, jistě, ano, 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 samozřejmě, tak jo. Tak, tak, co tady ještě, tak. Je potřeba zdůraznit, že opravdu dal v podstatě přednáší jako absolutní příklad, protože vlastně to je důkaz s pojem, jak bylo řečený. On opravdu jako zastává zásadně opačný postoj, že prostě když necháme těleso na pokoji, tak ono se zastaví. To je základ prostě fyziky. A jenom pro té souvislosti, když se snažil vždycky bylo, že nemůže být takový krátký prostor, tak bude tu konstrukci. A vlastně to je jenom velmi lokalizovaný a myslím, že to vůbec jako nereprezentuje jako by ten postoj tý strany. Čili říct, že to si Aristoteles neměl strašit. Ano, to jistě, ano. No, přesto mi připadá ta podobnost té věd jako taková velmi zajímavá. Myslím si, že ten Newton toto i věděl asi, že je to podobné. No. Tak, tak tady, jo, tady ještě na boku, jednak tam vidíte, že ten Aristoteles napsal fyziku a metafyziku, je takové zábavné. A je v té souvislosti vzpomínám, že je také patafyzika, kterou myslím Jirka dobře zná od toho Jerryho, ne, že
Ano, tak to je takový komentář. A pak tam máme, že jak je celkem 9 různých formulací toho zákona setrvačnosti, které jsou v knize, kterou napsal autor, který se myslím jmenuje Herivel, a právě o tu ten kolega Černohorský také čerpal. My tam máme uvedeno jenom 7, že ještě je víc. Takže to je také možnost se nad tím zamýšlet a uvažovat, proč Newton nakonec tomu dal tu definitivní formu, jaká je tady. No a zákon síly, tak zase ho tam mám latinský, tak jak je to v tom našem překladu, tam ten překlad se neliší od těch běžných formulací. Tam je dost důležité si uvědomit, nebo je zajímavé pro člověka nezasvěceného, že my spojujeme obyčejně pod vlivem těch středoškolských učebnic nebo i vysokoškolských ten druhý zákon s pojmem zrychlení, ale toho Newton vůbec vlastně neužívá, že on má skutečně tu časovou změnu hybnosti. A tak, no a o tom problému té závislosti těch zákonů už jsme mluvili. Tam já myslím, že právě v Newtonově době se toto ještě nepovažovalo za nějak důležité, aby byla taková důsledně axiomatická soustava, jak se to dělá dnes třeba pod vlivem Gödla, těch logiků, kteří se zabývali přírodními vědami, takže to bych tak tomu řekl. To všecko je trochu rozvedeno v tom komentáři. Tam vidíte, to je takovým tím drobnějším písmem napsáno, ten argument do souvislosti síly a pohybu. Ano, tak jak ho formuluje ten Newton. No a co se týče toho třetího zákona, tak zase ho máte napsán jak česky, tak i latinsky, a zase je tam ten Newtonův komentář, cokoliv, co tlačí nebo táhne něco jiného, je tím také tlačeno nebo taženo. Když dokoliv zatlačí na kámen prstem, jeho prst je též tlačen tímto kamenem. My vzpomínáme takový zábavný detail, že Newton tam také uvádí příklad koně, který něco táhne, a to jsem někde četl, že může vycházet z vlastní zkušenosti, protože on byl v útlém věku nucen, aby se věnoval té zemědělské práci, a prý někdy vedl koně na úzdě, a protože se zamyslel, tak nakonec donesl jeho úzdu a ten kůň se s ní vyvlekl, takže toto mohl mít ve vzpomínce na mysli, když to psal. Ale tak to je takový zábavný detail. Ale ten zákon akce a reakce je zajímavý tím, je podstatný pro Newtona tím, že toto se celkem všeobecně uznává, že je opravdu zcela originální Newtonův přínos, zatímco s tím prvním a druhým zákonem se setkáváme v nějaké formě i u těch předešlých autorů, Galilea, Huygense, Descartes a podobně. Tak ten třetí zákon je takový výrazně specifický. No a je důležitý tím, že přechází zákon zachování hybnosti, takže zase souvisí se zákony zachování a zejména umožňuje dát přesný význam, na což upozornil zejména Maxwell, té veličině, kterou Newton nazýval masou, a my bychom ji říkali hmotnost, že tak, aby to byla veličina, která je měřitelná, a ta teorie udávala návod, jak ji měřit, tak se používá právě třetího zákona, tak to jsem přímo našel v tom Maxwellovi, že o tom má takovou pasáž, která jaksi z hlediska budování těch základů fyziky důležitá. Tak a co se týče toho gravitačního zákona, tak on se vlastně jako takový objevuje až v té třetí knize, ale v té... Ano, ještě zpátky, jo. Pasáže. Já si pamatuju, že v těch úvodních diskuzích, co tam má, tak se tam objevuje... Tady zákony diskutuje i pojem setrvačné síly. Ano, tak vlastně ano. Někdy, když se těleso pohybuje tím rovnoměrným pohybem, tak se tu pohybí, uspořádání působí a má tam na celý právě setrvačná síla, což je takový ano, vlastně mimo tu jeho koncepci úplně. Jo? On se ano, od toho pojmu nějaký setrvační síly vlastně zbavuje, ta setrvačnost je samostatná. Ale přesto se tam na pár místech objeví tenko. Jak jste tady to překládali, nebo jak jste ano, to ano. Je to takový podivný.
Ano, no, já jsem nějak podrobně nevykládal, jak je to s těmi definicemi. Ten Newton tam má celkem 8 těch definic, že vlastně ta třetí až osmá definice všechny obsahují ten pojem síly a ta třetí se vlastně týká té síly setračné. Ona je tam nějak, ty si možná pamatuješ, inzita, ne? Vis inzita a my jsme to, myslím, se rozhodli překládat jako síla setračná. Je to tak? Ne, ne. Jo, zpátky, aha, aha. Tam to dokonce. Ještě dál, jo. Dost, tady to je, ano. Inherentní síla, tak ano, ano, inherentní síla. Jo, jo, ano, ano, ano. Jo, tak tady je to, to jsem nějak zapomněl o tom. Ano, ano. Ano, ano, ano. Ano, tam je to jako lépe, než to vykládám tady, ano, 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 že, tak to je vlastně první z těch pěti definic, nebo ne, to je třetí definice, ta inherentní síla, no a ty další, jak si specifikují ty vlastnosti síly, tak jak je chápeme dnes, že tam vždycky jde o síly, teď jak je, no, že na první pohled to vypadá, jako by uznával různé druhy síly, ale fakticky ten rozbor ukazuje, že jde spíš o různé projevy. Různé projevy jedné a téže veličiny, že to je ta síla působící na dálku mezi těmi elementy. Ano. No. No, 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 no. Ano, ano, a teď zase. Zajímavá je ta jedna definice, co ano, ano, ano. Která vlastně napovídá, že měl jaksi pojem prvotní pohled. Ano, ano, ano. Ano, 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 ano. Aha, aha. Já si ještě nějak nevybavuju to správné slovo, že on se tam omezuje vlastně na síly, kterým nějak říkáme. Co? Nejsou tam centrální síly. Ano, jednak, ano, centrální síly. Ale ještě jeden tam má takový pojem o těch silách, to si teď nedovedu uvědomit. A tak všecko je to v té knížce. Ano, tak co se týče té první a druhé knihy, tak aby ten čtenář měl o tom jakousi představu, když z nich jsme tam nezařazovali úryvky, že to jsou dost obsáhlé věci, no tak tam ta první kniha je vlastně jakýmsi takovým předpokladem pro tu knihu třetí, protože tam se studují ty pohyby bez odporu prostředí, je tam ten rozbor vlastností centrální síly, která nemusí být nutně jako to 1/R na druhou. A vlastně tam jde o dvě věci, jednak jak ze znalosti trajektorií a časového průběhu můžeme přijít k té síle, a potom inverzní problém, jak když už známe tu sílu, můžeme zase vyvodit ty pohyby. Že je to něco takového jako ukázka ekvivalence Keplerových zákonů té newtonovské fyzice, ale zajímavé je, že Newton se v této souvislosti o Keplerovi nezmiňuje. Jinde o něm mluví, takže to nebylo tak, že by ho nějak zanedbával, zřejmě ho velmi uznával, ale je zajímavé, že se nezmiňuje vlastně o tom, že to, co vykládá, jak jakési zdůvodnění Keplerových zákonů, což si vysvětlují ti historikové, kteří se tím zabývají tím, že on se nedomníval, že by ty Keplerovy zákony řešily nějaký základní problém, že viděl v nich spíš jenom takovou empirickou věc a objevitele toho, proč to tak je, viděl sám v sobě. A je tam jedna věc, která mě speciálně zaujala, protože já mám takový speciální vztah ke kosmologii, že Newton uvažuje
uvažuje o různých možnostech závislosti té síly a říká, že síla uměrná 1/r2, čili ta skutečně newtonovská gravitační síla, síla uměrná vzdálenosti, mají jakési výrazné společné rysy, že ty se týkají toho, že je možné počítat ta gravita, že tady je tam ta věc, že gravitační pole nějakého sféricky symetrického tělesa je možné nahradit polem bodu umístěného v jeho středu o té dané hmotnosti a že uvnitř dutiny je, která zase v tom sféricky symetrickém tělese kolem středu, je to pole nulové nebo to silové působení, což je velmi důležité pro kosmologii, protože to umožňuje vynechat to působení toho okolního vesmíru. Že takže mohli bychom říci, že tady, kdyby Newton nějak systematicky tyto věci rozvíjel, tak by mohl dojít k tomu, co skutečně existuje, ale vzniklo až v 20. století a říká se tomu newtonovská kosmologie, že kde vlastně zcela ve shodě s tím newtonovým gravitačním zákonem a s těmi pohybovými rovnicemi se rozvíjí ten homogenní a izotropní vesmír. A dokonce tam mohl mít i ten kosmologický člen, že ten kosmologický člen, to by byla ta síla uměrná té vzdálenosti. No a tady je možno si povšimnout takové zvláštnosti, že které si povšiml Chandrasekhar, že Chandrasekhar byl, jak známo, velký astrofyzik, nositel Nobelovy ceny za fyziku, který jako takový závěrečný životní úkol si dal zpracovat ty Newtonovy principy a převést je do takového moderního matematického jazyka, že nazval to Newtonova fyzika pro běžného čtenáře, ale fakticky to je spíš pro čtenáře skutečně hluboce znalého matematiky. No tady o tom tedy mluví, o tom, že je tam vlastně i ten kosmologický člen a teď říká, že Newton sám se zmiňuje o tom, že ta podobnost je hodna pozornosti. Je to hodno pozornosti, ale to neříká proč, jenom právě, že je to hodno pozornosti a to, že Newton nikde jinde takovou poznámku v té knize nemá, že taková zajímavost, že opravdu jako by tušil, že tam je něco hlouběji zajímavého. Tak. A to obrázku, ano. Tam je zobrazeno to, co je taková legenda rozšířená, kterou má vyzval, kdy se nevizorovi, tisíc jablek spadlo na tvář země koule a je nikdy uměl těžit ze své boule. Ale tohle snad je historická věc, je to tak ničí. Je tak, jestli to Newton skutečně vzpomínal, no možná to někde bude, já nespomínám, že by to někde četl, ukazoval se vždycky ten strom, pod kterým údajně seděl, když na něho to jabko spadlo, že? Tak samozřejmě je to, zobrazuje to nějak tu logiku toho jeho myšlení, že on si řekl, tak ten měsíc, že by spadl na mě stejně, kdyby ho někdo zastavil, jako na mě padá to jabko. No já k tomu vždycky vykládám studentům ještě takový dodatek, že potom později se stalo, že Einstein vylezl na tu jabloň, aby si to jablko utrhl, no a teď se pod ním zlomila větev, on padal a to jablko mu vypadlo z ruky, ale povšiml si, že padá zároveň s ním a tak došel k tomu, těm základům té obecné relativity, že tak to je tak možno tak pěkně využít. Tak tam dole ještě je přímo obrázek z těch Newtonů, tam vidíte, jak vypadá ta stránka z těch principů a tam je právě takový důležitý obrázek, který jsme převzali, že kde se ukazuje, jak to těleso pod vlivem té centrální síly odbočuje ze své dráhy a vytváří tedy tu elipsu. Tak a teď je ta třetí kniha, tak o těch pravidlech filozofování to tam máme zvlášť na jednom slajdu. Co se týče těch jevů, tak samozřejmě tam jsou podrobně probrány ty jevy astronomické související s Keplerovými zákony, ale my jsme tam zařadili i to, co považujeme za velmi jaksi průkopnické pro Newtona, že se zabýval nejen tady tímto, ale dokázal aspoň v principu vysvětlit i mořská dmutí, čili přílivy a odlivy a precesy rovnodennosti, čili to, jak ta zemská osa se pohybuje zhruba po plášti
dášti kužele a způsobuje tím tu precesi jarního bodu. V té souvislosti já se v komentáři zmiňuji o tom, že to souvisí s těmi Milankovičovými cykly, které dnes jsou takové aktuální v souvislosti s tím klimatem. Tak tady máme ten první obrázek, není z principí, ale ten druhý ano, že ten druhý ukazuje, jak Newton vyřešil ten, v zásadě ten problém precese, že řekl, no to je vlastně tak, že ta země má jakoby nějaký takové tukové, jak se tomu říká teď, polštáře na břiše, že to čili je sploštělá a působení toho měsíce a slunce na ty polštáře způsobuje tu precesi. To je hodnoceno, jak tím Čardras, je to hodnoceno jako ten Cohen, myslím někde říká, že to je právě taková myšlenka ukazující tu Newtonovu genialitu, že to před ním nikoho nenapadlo. Vyšlo to poměrně velmi přesně v souladu s realitou, ale k tomu zase autor ruského překladu a komentáře Krylov říká, že tam vlastně ten Newton to nepočítá zcela správně a ten Čardrasekhar říká, že on ani neměl správná empirická data, která by do těch svých rovnic dosadil. No a to ve svém důsledku vedlo k tomu, že ty chyby tím způsobené se navzájem vyrušily a že spíše náhodou mu to vyšlo úplně přesně. A to jaksi nic nemění na té zmínce o jeho genialitě, protože ten zásadní důvod skutečně našel. No a ten první obrázek, to je tam vždycky v té souvislosti připomínám, že často i v učebnicích nebo i v kvalitních knihách bývají ty jevy mořského dmutí vysvětlovány nesprávně. Tam mluví o odstředivé síle a gravitaci a navzájem se srovnávají, dokonce i ve Feynmanových lekcích to není uvedeno správně, že ten správný výklad je takový, že musíme sestavit to pole slapových sil, čili že je to důležitá ta nehomogenita, že proto ten měsíc má větší vliv než slunce. No a tak tam vidíte na tom obrázku to pole těch slapových sil. A zase, jak říká Chandrasekhar, tak Newton to sice správně tu základní příčinu určil, ale nějak nepostihl to, že ty síly mají vliv na pohyb vod jenom tenkrát, když mají nenulový průměr do tečné roviny k té zemi, že když na ní působí kolmo, tak nemohou působit pohyb, a protože toto si Newton neuvědomoval, takže ty jeho výsledky velikosti těch dmutí nejsou úplně správné a zase to nic nemění na tom, že tu základní příčinu našel. No a ten dolní obrázek ještě připomíná, že poměrně hodně místa je věnováno kometám, z toho je krásně vidět, jak Newton se hluboce o ty komety zajímal, že to má tam mnoho takových empirických dat. Je tam vlastně i o té Halleyho kometě, ale ještě jako o dvou různých kometách, které se v budoucnu mohou ukázat stejnými, že ten obrázek ukazuje, jak jsou orientovány ty chvosty těch komet. Takže ty komety jsou jaksi důležitou částí té třetí knihy. Tak. No a teď tady máme ta pravidla pro filozofii, která jsou obsaženy na začátku té třetí knihy. Tak k vysvětlení přírodních jevů nemá být použito více příčin než ty, které jsou pravdivé a dostatečné k vysvětlení jevů. Jak filozofové říkají, příroda nedělá nic zbytečně a více příčin je zbytečných, když stačí méně. Neboť příroda je prostá a nepotrpí si přepich nadbytečných příčin. Pravidlo dvě, proto přírodním... Pravidlo ano. Jedna ještě, jo, asi jste ano. Slyšeli pojem Okamova příprava. A to je v podstatě, že počet veličin nemá zvyšován víc, než je nezbytně nutno, že on je to pensiarom. Ano. Takže přírodním jevům stejného typu musíme, pokud je to možné, přiřadit stejné příčiny, například dýchání lidí a zvířat, padání kamenů v Evropě či v Americe, světlo kuchyňského ohně a slunce, nebo odraz světla na Zemi a na planetách. Pravidlo 3. Vlastnosti těles, které nelze ani zesílit, ani zeslabit a které náležejí všem tělesům, na kterých lze provést experiment, mají být pokládány za obecné vlastnosti všech těles. A konečně ve filozofii mají být pokládána tvrzení odvozená indukcí zjevů za pravdivá nebo
téměř pravdivá, bez ohledu na jakékoliv protichůdné hypotézy, dokud jiný jev neučiní tato tvrzení přesnějším nebo podléhajícím výjimkám. Tak to je taková ta základní Newtonova filozofie, taková snaha na základě principů ukázat ten světový systém. A teď to... Aha, ještě pomůžu vrátit. Newton navazoval nějakým způsobem na Descartes. Descartes to udělal tu teorii, kdy on může zvíkry, které roztrhávají se u planety a tak, ale týká v té základní filozofii. Descartes je typický představitel toho, že mu vzniká racionální svědomí, což řečeno jako zkráceně zadržuje člověka do místnosti, on sedí dlouho, přemýšlí a vymyslí a vypadá celý okolní svět. Samozřejmě takhle to není, ale Descartesově rozpravy o metodě, vlastně ta správná metoda je sedět a přemýšlet a když mi všechno zapadá dohromady, tak se musí, tak je to ten dobrý cíl. Když to Newton je, Descartes argumentuje tak, že člověka vyhodl, jistě vybavil schopnost rozpoznat, co je to správné, co je napravdé, jak je to správné. Když to Newton je empirik, i když jako teď svou teorii kolem Newtona, ale prostě on chce empiricky vyrozovat, jak vypadá, co to všem uvědomuje si, že to nemůže být tak jednoduše, takže tohle jsou vlastně pravidla, které by se dali říci empiriku v Newtově pojetí. Tak, to obecné scholium je takové zajímavé z hlediska té společenské situace. Tenkrát Newton byl zbožný člověk, když ta jeho zbožnost byla taková neobvyklá, on třeba neuznával tu svatou trojici a tak by těžce nesl, kdyby ta jeho fyzika byla vykládána jako něco, čeho mohou využívat ateisté, že kteří by mohli říct, no vždyť podle toho Newtona víme, že celý ten svět běhá podle jakýchsi daných zákonů a tedy k čemu je ten Bůh a jakou úlohu v tom světě měl. A když se Newton přesvědčil, že skutečně ti ateisté takto té jeho fyziky používají, tak jednak asi souhlasil s tím, že ten Kotés právě proti těm ateistům té své předmluvě dost ostře vystoupil, ale sám takovým decentnějším způsobem k tomu využil toho obecného scholia. Tam je zajímavé, že Newtonovi se někdy připisuje takový rigidní přírodovědecký přístup, který z toho světa se snaží vyřadit nebo přímo vyřazuje všechno takové duchovní, a tak to Newton zřejmě nemyslel, že vlastně, když člověk pročítá ty principy, tak vidí, že tam nikde nejsou nějaké argumenty pro absolutní determinismus nebo proto, že všechno může být vyjádřeno matematikou, čili v tomto smyslu ten Newton byl otevřen i jiným přístupům. No a tak z toho obecného scholia jsme tady vybrali nějaké takové podstatné věci. On říká, dosud jsem vyložil jevy nebes a pozemského moře prostřednictvím síly gravitace, ale příčinu gravitace si zatím ještě neurčil. Je tam je zajímavé, jak to neurčil, tak i to zatím, čili on jakoby se toho úkolu nevzdával, ale zdůrazňoval, že zatím ji neurčil. Tato síla zajisté vzniká z nějaké příčiny, která proniká až do středu slunce a planet bez toho, aby se její účinná síla zmenšovala. Působí nikoli v úměrně množství povrchových částic, jak tomu obvykle je u mechanických sil, nýbrž v úměře k množství látky a její působení se táhne všemi směry do nesmírných vzdáleností, přičemž vždy ubývá s druhou mocninou poměru vzdálenosti. Že? Ale netvrdí, že tak skutečně je, že opravdu ta síla vůbec nezáleží, no, že záleží jenom na té vzdálenosti, že to naopak odmítá tu představu, že by mohlo být něco, co se šíří prostorem, kde není nic, co by to šíření zprostředkovalo.
Gravitace ke Slunci se stává z gravitací k jednotlivým částicím Slunce a se vzdalováním od Slunce ubývá přesně s druhou mocninou vzdálenosti až po dráhu Saturnu, že tam zase vidíme, že se drží té empirie a nechce tvrdit, že je to určitě tak i dál, kde to není zatím ničím ověřeno, což je zcela zřejmé z faktu, že aphelia planet zůstávají v klidu, i nejzazší komety mají tato aphelia v klidu. Proč má gravitace právě tyto vlastnosti, to jsem zatím na základě jevů vyvodit nedokázal a hypotézy si nevymýšlím. Tak tady se objevuje ta slavná věta hypothesis non fingo. Cokoliv, co není vyvozeno z jevu, musíme nazývat hypotézou a hypotézy, ať již metafyzické, fyzikální, týkající se skrytých vlastností, anebo mechanické, nemají v experimentální filozofii místo. Že, to jsem si vzpomněl, jsem chtěl říct předtím ještě, když jsem mluvil o tom třetím zákonu, tak tam jsou právě taková pěkná místa, kde Newton s takovým jakýmsi vnitřním nadšením líčí té pokusy, které dělal, že tak je takové docela běžné mechanické pokusy se vzájemným působením nějakých v laboratoři prostě dosažitelných těles, takže vždycky zůstával i tím experimentátorem. V této filozofii vyvozujeme propozice tvrzení zjevu a zobecňujeme indukcí. Neprostupnost těle, zákony pohybu a gravitace byly nalezeny tímto způsobem. Je dostatečné, že gravitace v skutku existuje a působí podle zákonů, které jsme vyložili, a dostačuje k vysvětlení pohybu nebeských těles a pozemského moře. Tak tady je tak pěkně vyjádřen ten názor Newtonův na gravitaci. Já si dovolím tady pár komentářů, jenom dobře. Dneska není člověk úspor, když není péš potraviny, takže taky anonismus, který jako se mi docela hodný, protože je docela vyspěšný, protože angličtí filozofové tak mluví o tom mechanismu. Když se něco děje bod od bodu, mechanismus push a pull, jo, tahnout nebo tlačit. Když to ten mechanismus vnitř je působený na dálku, že tam není, že se něco oslekuje, ale on teda říká, možná to tak je, ale prostě nevím, ještě hypotézy, protože nic to nenasvědčuje, co se ho zpět otrátně. Tak a teď ty dopisy Bentleymu. Bentley byl teolog, připravoval nějaký takový kurz přednášek o náboženství, který měl posílit víru v Boha, nějak ji opřít do znalosti z přírodních věd, a proto se obrátil na Newtona, aby mu některé věci zodpověděl a vysvětlil, což Newton jistě rád udělal. Využil těch dopisů k tomu, že polemizoval s tou Descartovou vírovou teorií. Ale co se týče té, také tam konstatoval zase, že ta příčina gravitace zůstává neznámá a přímo tam jaksi odmítl tu představu, že ta gravitace bez jakéhokoliv zprostředkování tím prázdným prostorem působí na dálku. A co se týče té obhajoby víry v Boha, takový můj dojem byl ten, že Newton sice byl rád, že se může použít té jeho fyziky k obhajobě víry v Boha, ale zároveň jakoby odmítal takový příliš laciný a pohodlný způsob, jak to udělat. Že ten Bentley jakoby mu nabízel nějaké možnosti, jak v té jeho teorii toho Boha najít, a Newton obyčejně řekl, no to je složitější, že? Tak zejména co se týče těch kosmologických námětů, tak tam vždycky zdůrazňoval, že to není tak jednoduché, protože vesmír úplně přesně homogenní a izotropní není a mohou tam se projevit nějaké takové jevy nestability a podobně, že takže nevyužil té možnosti jednak, aby obhajoval tu boží existenci nějak příliš racino a jednak, aby se pokusil vytvořit nějakou newtonovskou kosmologii, to zřejmě považoval za předčasné. Takže tyto dopisy jsou velmi zajímavé tady z tohoto hlediska.
A čemu jsme se tak speciálně věnovali, není tak obecně známo, je platonovsko-galileovský problém. Ten si kdysi povšiml při čtení Galileova dialogu, že tam uvažuje o tom, proč mají planety takové rychlosti, jaké mají, a bere to tak, že je mohl ten tvůrce světa vytvořit jakoby v nějaké dílně, všechny pohromadě, a potom skutálet ty planety na její dráhy a ty planety nabrali ty své rychlosti takové, jaké mají. Že tak, je tam zajímavé, že sice tam neuvádí nějaké matematické argumenty, ale ten hlavní mluvčí Galileův Sagredo tam říká, že on to propočítal, že to tak opravdu je, a dokonce v té pozůstalosti Galileově jsou nějaké výpočty, z kterých by to mohlo nějak vyplývat, a asi jsou dost těžko pochopitelné. Takže je to problém, o kterém ti historikové vědy stále uvažují. No a teď jsme zjistili, že toto měl i ten Bentley na mysli, který o tom věděl, a tázal se Newtona, zda to opravdu tak je, že tak Newton už to mohl na základě těch svých znalostí propočítat. A teď tady máme jako jednu věc, že aby to tak bylo, že ta planeta spadne na tu svou dráhu, potom se nějakým božím příkazem nebo nějakým způsobem, prostě, který zná ten Bůh, obrátí ten její pohyb a změní se v kruhový, tak by to muselo být tak, že ta planeta vypadala z dvojnásobné vzdálenosti od Slunce, než jaké se v tom svém definitivním stavu nachází, ale přirozeně ta dvojnásobná vzdálenost by byla pro každou planetu jiná, čili toho účelu by se nedosáhlo. Ale v té korespondenci s Bentleym se ještě mluví o jiné věci, že opravdu ty planety by mohly být udělány v nějaké společné dílně, a ta by byla velmi daleko, že vlastně téměř jako nekonečně daleko od toho Slunce. No a v tom případě, že bychom mohli ty rychlosti spočítat, ale ukázalo by se zase, že to nevyhovuje tomu, co je ten platonsko-galileovský požadavek, a že aby se to realizovalo, tak ta planeta by musela změnit svou rychlost, protože kdyby to bylo tak jenom podle toho Newtonova zákona, tak by se nemohla pohybovat po té kruhové dráze. Že? Ale kdyby se v okamžiku toho jejího dosažení té své pozdější dráhy změnila velikost gravitace, tak potom, že by to šlo, že tak to tam Newton píše, ale zase říká, no, že je to takové divné, že by tak se to mohu vykládat, že ten Bůh by to dělal takovým komplikovaným způsobem, takže zase nějak bezprostředně toho využít nemůžeme, a je to taková historická zajímavost. Tak, no a tím jsme se dospěli vlastně ke konci, že aby ten konec byl takový povzbudivý, tak toto je z předmluvy k prvnímu vydání Principii, kde Newton říká, kéž by bylo možno odvodit za použití stejného druhu argumentace i ostatní přírodní jevy. Čili opravdu bral ta Principia jako takovou výzvu, že ne jako něco hotového a rigidního, ale jako něco, co třeba v budoucnu bude v nějaké podobě fungovat i pro ty další přírodní jevy, takže v tomto smyslu ta dnešní fyzika pokračuje v těch šlépějích Newtonových, když se snaží vytvořit nějakou univerzální teorii. Tady jsou takové obrázky, na tom prvním vidíte, jak Newton přednáší svým posluchačům, a na tom druhém je taková věc, která může být legenda, že prý nějaký pes zhodil lampu a ta lampa zapálila Newtonovy rukopisy a možná mnohé ty jeho důležité objevy zhořely a on už snad neměl možnost je obnovit, a zase jsou historikové, kteří říkají, že Newton psa nikdy ani neměl. A to je vlastně všecko, takže děkuji, že jste mě vyslechli. A děkujem. Dotazy, připomínky. Tak já jen teď řeknu historii, protože jsem všechno koukal zůli Novotnímu, ale mě se vidí, jak je tak krásnější o historii předvídavosti. Existuje kniha, prostě je nějaké životopisy, kde se učí, že v době, kdy byl předsedou královské společnosti, se tajemník té společnosti vpravoval do Evropy a ní
tomu psal, jak tomu psal, co tam má především pochoupnout. Jedno bylo, to bylo první, kdy měl ten velký zájem o alchymii, tak jedno z míst byly zlaté doly v Kremnic. A druhá věc, která se týká přímo Čech, bylo, že slyšel, že Čechá neteče u řeky, níž teče něco podobného v čase královské. A obyvatele, ve kterém je rozpuštěno zlato, a místní obyvatele umějí to zlato z té vody, nebo z té čase královské, dostávat. No a to právě jde jako důkaz toho předvídavosti. V té době teda nebylo pravda, že by řeky byly, kdybych říkal, přišla pěkná částka královská, ale byla pravda, že Otava třeba byla zlatonosná. Když to dneska už nejsou ty řeky zlatonosné, ale ta proda je docela podobná do části královské. Vyskytuje takový argumenty pro absolutní prostor, pro identifikaci absolutního prostoru, který skutečně to tam dá spolu sluneční soustavu nebo se systémem celého světa. A to tam vypadá všem ten argument toho, že je to vlastně ta soustava, ve které je v klidu můj. Takže se tam taky soustavu podobnou. Ano, je to tam, že ano. To je vlastně na začátku, to oni mají první knize, to je, jak jsou ty definice, tak za těmi definicemi... To je třetí knize, je to tedy, to je... Spojuju se tam, no, takže tam mám. Já mám pocit, že, že to stotožení s tím systémem světa, to je až tím. Ne, to, aha, tak... Je to v té třetí knize po těch filozofických zásadách. No, prostorem a časem se zabývá už té první knize, ale v souvislosti s tou realitou, takovou kosmickou v té třetí. No, to by, no. Já ještě můžu říct jenom teda, jakože to, co mě překvapilo nejvíce na nějaký vlastně způsobu vyjadřování, bylo to, že on, přestože už měl v dispozici svůj infinitesimální počet, nebo jakýsi základ, tak v principu ho vůbec nevyužívá. A mluví takovým jazykem, jako asi první, druhá, tří držáci. Jestliže toto bude dvakrát větší než tamto, a toto bude k tomu jako tohle k tomu, potom z toho vyvodíme, že tahle veličina bude tohle k tomu. Je to něco příšerného pro člověka, který vlastně je zvyklý se na to dívat přes úplně jinou matematiku. A já jsem to tak strašně toporně, jo, tak chlapecky, tak dětsky je to vyjádřený. Tak jako, že by dítě chtělo něco vyjádřit a nemělo k dispozici tu matematiku. Tak to byla jedna věc, která ze začátku mě téměř jako vylechala, pak jsem se na to zvykla už, jako to bylo v hodě, ale... A vy rozumíte tomu, jak ten odvozuje pojím plane? Jo, takhle, no tak... No, to když to je složitá, protože... Na jedné straně vidíte, ty výsledky už to mě vždycká mechanice. Takže víte, že to je na chvíličku přednášet zákony zachování, dělá mu finetu vzorec a tak dále, všechno krásně z toho jde, tak to ani to neudělá. Když to udělat mohl, protože ty finanční počet, ty finanční rovnice, tak to uměl. Ale nikdo nerozumí tomu, jak to vlastně dělá ty principy, to dělá nějakým geometrickým metodem. Takže Feynman má nějakou rozvědkál a nepřišel na to, ale má nějakou alternativu, kde si myslí, že takhle se to ten Newton myslel. A když si budou s tím má to přednášel, tak mě měla trošku, že tam doložil, jak on si myslí, že to je, ale tak to si rozpracoval. Takže prostě to je to. To se právě o tom zmiňujeme v tom komentáři, že ani Newton nebyl schopen, teda Feynman nebyl úplně schopen sledovat tu Newtonovu cestu a že řekl, tady já končím, já tu geometrii tak detailně neznám, tak to udělám nějak po svém, jo, tak to je ono, no. No, no, to je funkce, kterým zaniklý je potřeba versus sinus.
a používají se tam určité obraty, které my už dneska nepoužíváme. Oni byli úžasnými znalci geometrie, živosliče a věděli a měli v nich jako definované určité parametry, které my už teď běžně nepoužíváme. Takže to je velmi obtížné to jako rekonstruovat, protože pořád vidíte, jak to je jednoduché a pak si ještě tam už nechci dál. Takže opravdu oni byli skvělí v geometrii, v uželosečkách a měli spoustu věcí, které mi dneska teď nemění. Tak na druhé straně v té první knize je dost obsáhlá pasáž o limitách, z které je vidět, že jakési ty elementy toho diferenciálního počtu do toho vložil také, ale nedostal se už k těm derivacím v tomto díle. No. Mám ještě nějaké dotazy? Tak, děkuji za pozornost, přijďte Vánoce a po Vánoce si jde ještě jednou.